Strana 38, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte, co pak mám počítat. Které číslo vydělím třemi a vyjde mi výsledek 6 a ještě mě dvě zbydou. Tak na to si vezmu tady číselnou osu. Tak, kdyby tady bylo pouze násobení, dělení, tak vím, že mě pomůže na uh, násobení, když takhle zezadu to vynásobím jako 6 x 3. 1 x 2 x 3 x 4 x 5 x 6 x 3 rovná se 18. Jenže ještě mě dvě zbydou. Takže já, aby mě zbyly, tak je k tomu přidám. Plus 2. Aha, a rovná se 20. 20. Děleno třemi rovná se 6, zbytek 1. Mhm. Hmm. Tak, jedeme dál. Které číslo vydělím? Třemi a vyjde mě jedna, výsledek jedna a zbytek jedna. Takže zase to vememe ze zadu. Jednou krát tři, jednou krát tři rovná se tři a ještě k tomu přidáme ten zbytek plus jedna rovná se čtyři. Jasný. Čtyři děleno třemi rovná se jedna, zbytek jedna které číslo vydělím třemi a dostanu výsledek 5 a ještě mě jedna zbyde. Tak, 5 krát 3 rovná se 15 a ještě plus ta jedna rovná se 16. 16 děleno 3 rovná se 5, zbytek 1. Tak tohle už nebudu na další sloupeček potřebovat, protože už tomu rozumím. Takže Číslo vydělím třemi, stanoví sledek 8, zbytek 2. Jedu odzadu násobením 8 krát 3 je 24 plus 2 rovná se 26. Tak, a teď už bez toho příkladu. 3 krát 3 rovná se 9 plus 1 rovná se 10. 9 krát 3 rovná se 27 plus 2 je 29. A teď vy. Tak, ze zadu násobíme plus rovná se 23. Vynásobíme plus 2. Aha. A teďka úplně sami. Tak, tak a rovná se 7. Pro jistotu zkontrolujeme. Tady to vypadá úplně dobře. Tohle je zajímavé cvičení. Na něm se něco naučíme. Pochopili dělení se zbytkem číslem 3? Výborně, tak to mám radost a můžeme se pustit do dalších cvičení.